Ahoj, já jsem Petra a mám velkou radost, že jste si pustili další díl podcastu Zazí v metru. Vybrat téma pro dnešní podcast nebylo vůbec složitý. To téma ke mně tak nějak přišlo samo. A to proto, že minulý týden vyšla velmi očekávaná novinka od Aleny Monštajnový. Což se nestává každý týden, že jo? Já už jsem ji teda stihla přečíst, jako obrovská spousta dalších lidí, a moc se mi líbila, musím říct. Takže se to přímo nabízí, abych vám o téhle knižce řekla pár slov, dokud je to aktuální a hlavně dřív, než si na tuhle novinku vytvoříte selektivní slepotu, což bude nepochybně brzo, protože teď je les v domě k vidění na sociálních sítích absolutně všude a bude se na vás určitě ještě docela dlouhou dobu sypat ze všech stran. No, když vyjde nová knížka od takové spisovatelky, jako je Alena Monštajnová, tak to knižním Instagramem samozřejmě docela znatelně zatřese. Les v domě už si za ten zhruba týden, co je venku, stihl najít jak svý fanoušky, tak i svý kritiky, jak už to tak bývá. Já se ale řadím mezi ty spokojený čtenáře, takže dneska budu chválit. Vyjdeme z toho, že Alenu Monštajnovou všichni tak nějak aspoň trochu známe. Věřím, že všichni zvládneme vyjmenovat minimálně jednu knížku, kterou napsala. I když já vám je teda pro pořádek za chvilku stejně připomenu, to se nebojte. Původním povoláním je Alena Monštajnová učitelkou angličtiny a překladatelkou a na profesionální dráhu spisovatelky se vydala přesně před deseti lety, takže letos má takovýhle krásný výročí. Dost možná ale nevíte, že svoji první knihu, kterou byla Slepá mapa, psala autorka celých deset let, takže vlastně stejně dlouhou dobu, jakou se teď pohybuje v našem čtenářském povědomí. A ona sama říká, že na Slepý mapě se naučila psát. Ty další knihy už jí potom netrvaly tak dlouho, vydává je zhruba s dvouletým odstupem, anebo nebo trochu méně, pokud do toho budeme počítat i příběhy pro děti. A tahle ta doba nezahrnuje jenom samotný psaní knihy a následní korektury, ale i docela podrobný rešerše, který si autorka ke svým knihám dělá. Abyste věděli, z jaký pozice k vám tady teď mluvím, tak já vám už na začátku řeknu, že já patřím k velkým fanouškům paní Mornštajnový. Přečetla jsem všechno, co dosud napsala. I když teda, abych byla přesná, tak z těch dětských ne úplně všechno. Neznám kapku Aju a nečetla jsem Terry Ale všechny ostatní jsem četla. A všechno se mi více či méně líbilo. Je teda pravda, že tam byly slabší kousky z mýho pohledu, jako například hotýlek, ale zase je nutno přiznat, že hotýlek měl v mém případě extrémně obtížnou startovací pozici, protože jsem ho četla bezprostředně po Haně. Takže myslím, že by si zasloužil ještě jednu šanci, abych ho vnímala trochu víc objektivně a s patřičným emocionálním odstupem od Hany. Hana totiž byla moje úplně první kniha, kterou jsem od autorky četla a bylo to pro mě tehdy naprostý zjevení v literárním světě. Já jsem nikdy předtím nečetla nic tak strhujícího a hlavně nic s tak skvělou architekturou příběhu. Takže logicky tím autorka sama sobě nasadila opravdu dost vysokou laťku, kterou teda od té doby v mých očích ještě nepřekonala. No a to bohužel ani teď novinkou les v domě. Nicméně to neznamená, že její ostatní knihy nejsou dobrý, to vůbec ne. Já se v textech od Aleny Monsteinové cítím velmi komfortně a i když mě třeba úplně zrovna neohromý příběh, tak oceňuju její krásný jazyk a hlavně tu zmiňovanou stavbu příběhu. Když čtu nějakou knihu od ní, tak tím příběhem úplně žiju. Nutí mě to po knize sáhnout, i když mám zrovna jenom kratoučkou chvilku na čtení. Nesíždím při tom čtení sítě a nevymýšlím si jiný činnosti, abych nemusela číst. Což je podle mě známka dobrý knihy. Po osobní stránce je paní Mornstejnová velmi milá dáma. Ona má příjemný a kultivovaný projev a já moc ráda chodím na besedy s ní, protože je mi nejenom příjemný ji číst, ale i poslouchat, co říká. Byť teda ty otázky se na čtenářských besedách samozřejmě opakují stále dokola, takže už mě asi žádná informace úplně nepřekvapí. Ale chci vám říct, že jsem ji viděla i na loňském ročníku festivalu Svět knihy kde tehdy představovala svoji novou dětskou knížku Teriber, která vyšla ve spolupráci s nadací Terezy Maxový. No a obecenstvo se na téhle besedě logicky z většiny skládalo ze školáků prvního stupně. Ty děti mě fakt překvapily, jak aktivně se ptali a že kolikrát zazněl i skutečně relevantní dotaz, který by se nestyděl položit ani dospělý čtenář. Ale co chci říct především je to, že děti zahrnovaly spisovatelku dotazama typu jaká je vaše oblíbená barva, oblíbený jídlo, pití, oblíbený divoký zvíře a tak dále. Asi si to umíte představit. A jak možná některé ty děti nedávali úplně pozor nebo co, tak se dotazy tohoto typu i opakovaly, až to bylo chvílema úsměvný. A ale na se mi moc líbila, jak zachovala dekorum. Žádný otázce se nezasmála. A i když ji položil někdo třeba už po třetí, tak velmi milé a ochotně všem těm dětem odpovídala, dokud se ptali. A já jsem si tehdy říkala, hm, tak to klobouk dolů, tohle je opravdu vystupování dámy. Tak a je to tady. Pro pořádek si schrneme všechny knihy, které Alena Monštajnová napsala. Zatím má na kontě šest knih pro dospělí a tři knížky pro děti. Všechny její tituly u nás vycházejí v hostu, teda kromě dvou dětských, tedy a Strašidílko Stráša, vyšly v Albatrosu. Její prvotinou je román Slepá mapa z roku 2013 a dál jí vycházely knihy v tomhle pořadí. Hotýlek, Hanna, Strašidílko stráša, to je teda dětská knížka, jak jsem zmínila, Tiché roky, Listopád, Kapka Aja a Teriber, to jsou taky dvě dětské knížky, ty vyšly ve stejném roce, 2022. No a pak poslední, ještě horkej, letošní titul Les v domě. Já jsem teda opravdu dlouho nevěděla, že autorka píše knížky pro děti a na loňským světě knih mě to docela dost překvapilo. Já jsem si prostě nějak neuměla představit autorku Hany, jak píše text pro děti. No a ona sama to vysvětluje tak, že vždycky, když dokončí román pro dospělý, a vy teda nepochybně víte, že ty její romány jsou bez výjimky dost tíživý, protože zpracovávají těžký témata z historie 20. století, tak je potom vždycky tak emocionálně vyčerpaná, že se musí odreagovat u něčeho milýho. A proto odpočívá právě prostřednictvím příběhů pro děti. Zrovna teď, aktuálně, po vydání románu Les v domě, pracuje opět na další dětské knížce. A kromě toho taky prozradila, že už má téma na svůj další román pro dospělý. Zatím si k tomu teda načítá literaturu a dělá rešerše a tak, takže je pořád ještě ve fázi příprav, ale protože nikdy neříká předem, o čem její další kniha bude, tak to zatím neodtajnila. Ani tentokrát budeme se muset nechat překvapit. Já počítám, že tak za dva roky by mohla její nová knížka spatřit světlo světa, takže už se teď samozřejmě hrozně těším. Jak jsem řekla, že Alena Monštajnová emocionálně odpočívá u psaní dětských textů, tak k tomu ještě dodám, že by podle svých vlastních slov chtěla odpočívat i u milých a veselých knih pro dospělí, ale protože jí to nějakým způsobem pudí psát o tématech, který trápějí, tak se jí to zatím nepovedlo napsat veselou knihu pro dospělé. Já jsem četla několik recenzí na Les v domě, který autorce vytýkali, že se Jakýmsi způsobem veze na módní vlně těch temných románů, který vyprávějí o tom nejhorším v českých rodinách a v mezilidské komunikaci. A že čím černější, tím lepší. A jaký to má vlastně smysl? Ono se to na první pohled může zdát jako oprávněná kritika, ale na druhou stranu jsem si teď poslechla poměrně čerstvý rozhovor s paní Alenou na Českém rozhlasu. Vede ho Tereza Kostková, mimochodem je to příjemný poslech. Moc doporučuji, dejte si to, jestli vás tahle autorka zajímá. Bylo to veřejné natáčení v Radio Café na Vinohradský, teďka ve čtvrtek 20. dubna. A mě teda se sakramensky mrzí, že jsem se to dozvěděla až teď, až vlastně jako poté, poté, co ta akce proběhla. Protože já to mám za rohem a já bych tam fakt moc ráda šla. No ale tak co teď s tím už, že jo? A paní Monštajnová tam celkem podrobně vysvětlila svoji motivaci, proč napsala tak temný román. Ono jí totiž údajně trápí, že v poslední době jsou na sebe lidi zbytečně zlí a ona tak jako často přemýšlí, kde se tolik zla v lidech bere. A došla k přesvědčení, že základ je vždycky v rodině, ve který člověk vyrostl. A tak napsala román o rodině, kde je zvykem lhát, vymýšlet si výmluvy a lži používat jako takový obraný štít. Autorka normálně píše svoje knihy na počítači a v tomhle případě je zajímavý, že Les v domě je její první knížka, kterou tak nějak z části napsala do sešitu rukou. Bylo to proto, že se s nakladatelstvím dohodla na termínu vydání, nakladatel ten termín zveřejnil, jenže spisovatelka si až pozdě uvědomila, že po covidové pandemii asi bude chtít trochu víc cestovat a nebude mít tudíž napsaní tolik času, jak by si přála. Ale protože chtěla termín dodržet, tak psala na cestách do notýsku perem. Ona totiž cestuje zásadně jenom s malým batuškem, ať už jede kamkoliv a na jakkoliv dlouho a notebook by se jí tam nevešel. No a prý zjistila, že jí to funguje. V tomhle románu opouští Monštajnová svůj obvyklý terén. Nejedná se totiž tentokrát o rodinnou ságu na pozadí dějiných zvratů 20. století, jak jsme zvyklí. Ale o temný příběh duševních šrámů jedné mladý, bezejmený ženy ze současnosti. Hlavní hrdinkou románu Les v domě a zároveň taky jeho jedinou vypravěčkou je mladá žena, který se nikdy v rodině od matky ani od prarodičů nedostalo žádných projevů lásky. Ona vyrůstala ve velmi napjatém prostředí, plném lží a přetvářky, ale taky Vulgárního chování a vůbec těch nejhorších rodinných mezilidských vztahů, co si umíte představit. A ona tohle chování bohužel považuje za normu a logicky si ho tak nese do svého dospělého života. Tahle dívka nemá jméno. Rodina ji oslovuje většinou jedna. A autorka jí to jméno nedala schválně, byl to záměr, protože tím chtěla vyjádřit, jak je ta holka pro svoje blízký nedůležitá. Což je smutný, je to hodně bolavý čtení, depresivní, temný a emocionálně náročný, hlavně teda pro rodiče malých dětí, který mají logicky tendenci projektovat si do toho nebový, nebohýho, odmítaného dítěte to, je to svoje vlastní. Nebo aspoň já to tak mám. A O to víc mě takovýhle příběhy potom bolejí u srdce. Text je to velmi čtivý a strhující je tak, že já jsem to vůbec nemohla odložit. Já když jsem tenhle titul viděla v předobjednávkách, ještě dlouho předtím, než vyšel, tak jsem mu věnovala jenom takovou letmou pozornost, protože to ještě nebylo aktuální a dlouho jsem si myslela, že se to bude jmenovat Dům v lese, tak nějak mi to asi dávalo větší smysl nebo co. Ale... Ten zdánlivě nelogický název les v domě má svůj smysl, to se nebojte. My tu sledujeme tu malou bezejmenou holčičku zhruba od jejich šesti let, nebo tak nějak. A ona v té nepříjemně napjaté rodinné atmosféře několikrát zmíní, že se bojí lesa. Bojí se, že si pro ní les přijde. A vy postupně začnete tušit, že v té rodině je zakopaný nějaký hodně ušklivý tajemství, o kterém se nemluví. A někde zhruba v polovině příběhu pak začnete tušit, o jaký tajemství se asi tak jedná. No a pak už to opravdu neodložíte, to mi věřte. A i když se tahle knížka v ničem nepodobá předchozím dílům autorky, tak jejím poznávacím znamením tu stále zůstává stylistická dokonalost, krásný jazyk a perfektní stavba příběhu. Tematicky je podle mě les v domě příbuzný se Sýmkou od Lucie Huškový. Jenom je teda trochu líp napsaný než símka. A atmosférou mi mnohokrát připomněl neděli odpoledne loňskou novinku od Viktorie Hanišový. Takže pokud se vám tyhle dvě knížky líbily, nedejte nic na škarohlídy a směle se do lesa pusté, protože já věřím, že se vám bude líbit taky. Pro úplnost ještě dodám, že Les v domě už vyšel v audiu. Vydavatelství One Hot Book si opět velmi pospíšilo, takže nahrávka vyšla prakticky paralelně s tištěnou knihou. Čtejí Ivana Uhlířová a já jsem si poslechla ukázku a musím říct, že jsem teda dost ráda, že už jsem si to přečetla. Ivana Uhlířová totiž tomu dala tak hrozně temný a depresivní sound, že já jsem přesvědčena, že by mě to asi úplně rozložilo na mikročástice. Možná mnohem víc, než by mi bylo milý. Ono zase, čeho je moc, toho je moc. Jo. Ten text sám už v sobě nese temnoty dost. Takže vlastně vůbec nemám potřebu tenhle dojem ještě zesilovat audioverzí. No ale věřím, že spousta lidí to ocení, protože je to určitě dobrá nahrávka. A kdo ví, třeba se k tomu taky jednou odhodlám a poslechnu si tak a teď už je to opravdu všechno, co jsem vám chtěla k novince od Aleny Monštajnové říct, moji milí knižní přátelé. Doufám, že se do knížky dřív nebo později spustíte, protože věřím, že za to opravdu stojí. Pro dnešek vám děkuji za pozornost. Jsem moc ráda, že jste do poslouchali až do konce a uděláte mi radost, když mi napíšete, jak se vám kniha líbila. Najdete mě na Instagramu pod nikem v metru. Mějte se moc krásně. Hodně čtěte a já se na vás těším v příští epizodě. Ahoj!